Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Velko, pořád není v Praze, Vilko, jo, můžete zase napsat do komentářů, velko, přestěhuj se do Prahy. No a pojď nám říct, co dneska budeme probírat, jaký máme témata. Na Hero se pozřeme hlavně na hráčů, kterým končí kontrakt, ale v roku 2025, plus si tam hodíme nějaké ty témy, které sa udělali během víkendu. A čo sa týká YouTube časti, tak máme tu uh, nějaké prestupy, kdo posilnil, kto neposilnil, kauzu Želinského a potom nějaké finančné fair play. A můžeme tak začať, přiznám se trošku netradičně, hmm. uh, po dlhej době básničkou, protože na hýrov nás čaká aj obnovená rubrika Hlas lidu. Ok, <laughs> ty vole, Hlas lidu, na to jsem skoro zapomněl, to byla bomba. Takže dneska pojedeme Hlas lidu, jo? pojedeme hlas lidu, ale dáme si takú uputávku na úvod tohto podcastu. Okay. Je, to od, Henrita, to od Henryta, nie je to prosím vás môj výmysel, takže fanočko a Barcelony nehnevaj, keď sa na mňa nie nepísal som to i ja, ale ja to iba interpretujem, aj keď viem, že na to dostanem poriadnu nakladačku. Poďme na to. Yes. Veľko vyprav o Barcelone, klasicky, ale povídej, pojď. O Barcelone a je to vlastne dôvod, prečo si Bergval vybral Tottenham pred Barcelonou. Čo bola <laughs> téma <laughs> vlastne Deadline Day. Takže, Henry to napísal. Lednovému přestupáku pár dnů je konec, nový klub si našel nejeden borec. Dyer, dragusin Werner Tomík nějakou posilu by potřeboval i londýnský sloník. Na severu Evropy schyluje se k třaskavému boji mezi Barcelonou a Slípkama, což žijou na hnoji. O talentovaného Švéda přetahují se kluby, bohužel Šavimu na pohovoru táhlo z huby. Snažil se presvedčit mladého Bergvala, zatímco Laporta domlouval za zády fanchála. Pak přišel levy a nebylo o čem, Tottenham bude opět ve finále ligy mistrů, jak pod počem. Nabídl mu pěknou smlouvu, život ve slávném Londýně, v bylém dresu s kohoutem na hrudi, zalíbíš se nejedné blondýně. Nový stadion, vyšší cíle, nový trenér, který mu nechybí píle. Na Barsu se vyser, tam je to v křeči. šaví stejně každý zápas, jen na sudi brečí. Sonal do koloběžky, Richard Lisson Barcelona ta už vyšla dávno z módy. Stejně nemá nemají prachy, nabídl mu jen zdarma Spotify Premium, to na Severo a Londýna vytvorí s australským lovcem krokodílu fotbalové impérium. Dopadlo to dobře pro bílou stranu, šaví mu to stejně už nezachrání hlavu. Temné časy si Barsa prožívá, nová posila, už si s Madisonem šipky užívá. <laughs> Kámo, extrém. Extrém dobrý. <laughs> Extrémně dobré. No a každopádne Extrémne potom very. hlas lidu, tam budeme ďalej rozoberať ty dôvody. Prečo si teda Bergval vybral Barcelonu, mm -hmm. a vybral Spurs a nie Barcelonu, mm -hmm. ale budeme to pobrať právě z tej hlas lidu, áno, časti. Na tuto okay. tému se ale pozrieme normálnym teda Ať aj teraz. Nemusíme možno rozoberať kdo čo je Bergval a tak ďalej tyto veci, Mm -hmm. Ale určitě jako nějaký úvod si to můžeme hodit, že prostě máme tu záložníka Lukasa Bergval, mladý kluk zo uh, Švédska, který teda byl celý prestupák, celý januárový prestupák uh, spojovaný s Barcelonou, dokonce nevím, či aj Fabriciu vynapísal, here we go, alebo něco podobné. Nakonec teda ale v posledních dňoch prestupáku zauradoval Tottenham, který teda tento deal ukradl a nakonec teda Bergval rozhodol, Prestúpiť do Tottenhamu, čo vzbudilo samozřejmě na jedné straně někdo se vysmívá, na druhé straně někdo nechápe. Luky, tak aký máš ty na to popravdě názor, že mladý kluk, talentovaný, Aha. má možnost jít do Barcelony. Poveďme si úprimně, Barcelona, Real Madrid, stále to rozpráváme. To je hmm. prostě ten vrchol fotbalové scény. On to hmm. s nimi rieši, všetko prostě ide jako má, ale nakonec si povie ty vole, tak já to mám ponuku o Tottenhamu, tak idem do Tottenhamu. To je velmi zajímavé, jakože upřímně já to ani úplně tolik nechápu, jakože na jednu stranu jasně Tottenham je menší tým, větší šance, že budeš hrát a tak dále, tomu všemu rozumím. Na druhou stranu Barca a problémy jakoby s financema, to znamená, že oni vlastně musí dávat šance mladíkům, nebo jsou do toho tlačení, aby, aby dávali šance těm mladým klukům. Zatímco Tottenham má prostě spoustu peněz, nebo vlastně všichni v Premier League mají spoustu peněz, to znamená, že oni prostě, když půl roku nebude fungovat, oni za půl roku můžou přivést někoho jiného už si prostě nekopne. Takže tady z té stránky mě to docela překvapilo. Na druhou stranu, jako jediný, když fakt hledám nějaký důvod, tak si říkám, hele, prostě Tottenham hraje dobrý fotbal, dávají tam šance i těm mladým, takže možná, že mu slíbili, že třeba v uvozovkách to postaví okolo něj, to se samozřejmě jako mohlo stát. A... Okolo něj to nepostaví, nebo je to vysloveně mladý kluk, věš? Ne, ale myslím, jako, že postaví okolo něj jakoby budoucnost, víš? Že... To je, to je, to je, no. Zatímco v Barceloně furt tam máš Pedriho s Gavim, který vždycky budou před ním, protože jsou španělé a jsou odchovanci. Mm -hmm. Takže, nebo P Pedri, Pedri možná přišel, ale jsou minimálně jako španělé. Takže takže možná v tomhle, že on by vlastně tam nikdy nebyl ta velká hvězda, nebo ta největší hvězda. Že víš, že uh, Gavi Pedri vždycky by byli před ním. Takže, takže možná tady z toho důvodu, možná v tom, já si myslím, že v tom zahráli roli i peníze, že mu prostě dal víc peněz. Protože upřímně si myslím, že šanci na to hrát má v obou týmech hodně podobnou. Myslím, že i v Barceloně, obě jsem právě rozmýšlel nad tím, či toto není ten hlavní problém. Protože pracovní v Barceloně. Dáme tomu, že přijde nová šestka. A otázka tomu, je, jestli vůbec přijde, že jo, jestli Pedri, Prostě tam nebude Gavi. hrát Gundo. No Ale Gundo už čtyři Gundo nejmladší zase, víš. Mm -hmm. Musíme na to pořád takto, že Bergvall má stále iba 18 roku. Mm -hmm, mm -hmm. Hej? Takže to zase není taký hráč, co. Čo... A možná právě toto rozhodlo, že v Barceloně by nebylo možno hráč, který by okamžitě hrál základ, kdežto prostě v. To ten víme, že. Hojberg je prostě, to je náš, také memečko nášho Discordu, ten na to už prostě vůbec nemá. Hmm. Uh, takže potom tam je skip, víš, reálně s kým bojuješ? Bojuješ hmm. s Bissumom, s Bentankurom a s, s, s Osarom. To jsou třeba dobrý hráči, můžeme povedať. Hmm. Ale ty si nějaký mladý talentovaný hráč, takže ta šanca pro Bergvala by mohla být podle mě možná i větší. Ako... V Barceloně, jo, tak samozřejmě. Určitě, určitě bude o trošku větší než v Barceloně. Na druhou stranu víš, že Gavi prostě hraje často skřídla, Gundogan hraje na šestce a ty ve finále zjistíš, že před tebou je jenom De Jong Pedri. Což jako není špatná výchozí pozice. A ještě možná Ferran. A tak je tam Fermín například, víš? No, ale, ale Ali víš, jakože... No já vím, já vím, ale dobrý, tak je tam on a Fermin a kdo další, víš? V ne... asi určitě našli, ale já si myslím, že, se, že jsme experti to... na akademii v Barceloně, ale někoho by jsme tam našli. Mm -hmm. Každopádně musí tam být nějaký důvod, proč si prostě mladý kluk vyberie a radši to terén jako Barcelonu, že? Já ja, ja si myslím, že může, může být důvod i ten trenér. Ví, že, že prostě chtěl, chtěl hrát prostě pod tančem, že přece jenom ten fotbal, který oni hrajou, je fakt mega zajímavý a já, si, já bych se nedivil, nebo já, kdybych na to možná koukal, tak. Jako já bych si asi stejně vybral spíš jakoby tu Barcelonu, v jeho no případě. No Protože podle mě tam má taky dost velkou šanci hrát, jo. A jasně v Tottenhamu má asi větší šanci hrát. Na druhou stranu... Nevím, nevím, no ale, ale co, když už bych fakt hledal ty důvody, proč do Tottenhamu, tak si říkám, hele, ty prostě můžeš hrát dobře v Tottenhamu, jí dobrý fotbal a ty za tři roky můžeš jít do Real Madrid, do Barcelony jako superstar úplná. To som právě chcel povedat, že to možno, kdyby no. keby to, nebyla nebola Barcelona, ktorá superila s Tottenhamem, ale bol by mm -hmm. to ja neviem, nejaký iný tím, tak mm -hmm. si povieš, OK, chápeš, prostě chce více hrávať a bude mm -hmm. to hmm. jako ten pomyselný odrazový mostík. Uh, že například, ak by uprednosti, poviem to Ajax pred Spurs, nikoho by to mm -hmm. asi nejako neprekvapilo, povedzme. Ja, ja, ja. no tak chce ísť do Holandska, tam prostě dávajú šancu mladíkom, tam sa vyhraje a potom přestupí, kde len bude chcieť. Alebo keby si vybral, neviem, Dortmund pred, Ja neviem, arzenálom, alebo pred niekým, alebo skôr nie pred tým Spurs, nikoho by to mm -hmm. niakou neprekvapilo, protože by to bylo také nož tak dává to zmysel, tam dávajú šance mladíkom, vyhraje mm -hmm. sa, prostě mm -hmm. chápeš. Ale ako náhle už ťa chce barsa, tak podle mňa neviem, je to pri také velmi zvláštne, že já ja by som sa asi vykašľal na ten odrazový mostík. A celo no. Šel bych som asi do té Barsilo, prostě A zároveň je to asi je rozdíl, je rozdíl, jestli tě chce třeba Real Madrid nebo Barsa. protože do Real bych třeba nešel, protože tam je ta záloha úplně jako… Prostě je tam velký přetlak. Zatímco no. v té Barceloně je podle mě mnohem větší prostor, plus Real nemá problém utratit peníze a Barsa má, ať už se říká, že má finanční problémy, nemá finanční problémy, prostě ve finále nemůže nakupovat zase se to teďka řešilo a bude se to pravděpodobně řešit i v létě, že nebudou moc nakopat. A nemyslím si, že je to problém, který za rok, za dva zmizí. Takže, takže možná i tady z toho důvodu bych jako tu Barsu si fakt vybral. Že kdyby si vybral jako Tottenham před Real Madrid, tak to pochopím. Mm -hmm. Protože tam byla fakt obrovská konkurence a hrozivě těžký se tam zahrát v záloze uprostřed hřiště. Zatímco prostě v té Barse podle mě ta konkurence je vhodně menší v té záloze. No. Takže, minimálně počtem hráčů určitě. A hlavně, hlavně OK, a když vyhráli Madrid, Jodíke, uh, Tonda a Luka Modrič, je velká šance, že přijde další velké jméno. Když to v další velké jméno, nemusí vůbec přijít. Právě a, a, další věc je, že oni prostě nemusí odejít zase, to už se bavíme 6 let, že odchází. A, furt a tak Modrič asi odejde, ne? Modrič asi jo, ale nemyslím si, že odejde. Ale Kroos asi zůstane ještě. Kroos ještě potiahne, podle mě. No, Kroos ještě potiahne. Byli. Hráva pravidelně, hrává poměrně dobře, takže hmm. velmi dobře. kde tam asi nebude nějaký důvod na to, aby odcházel, no ano. A otázka je si odejde i ten Modrič, že jo? prostě může zůstat jako, člen širšího kádru, že to nikdo neříká, že nemůže zůstat. Myslíš, podle mě už nebude chtít. No otázka je, si bude chtít samozřejmě. Otázka je, si bude chtít, no ale jakože. Mně už přijde také, že on sám trošku na to trpí, že možná ani on si pro mě uvědomuje, že kolko má rokov a všechno ale asi ani sám nečekal, hmm, hmm. že prostě bude hrávat až tak málo. Protože fakt, uh -huh. když si to porovnáme ty minutáže posledných dvou roků a s touto sezónou, tak to je prostě neporovnatelné. No a je to zároveň a... i, jako ne, že zvláštní, ale je to, jako, je to trošku překvapivý, že jako je to takhle určitě. dramaticky. Takhle dramaticky. Jakože já, ja už, já ja bych to určitě doporučil, uh, protože prostě musí, musíš dávat šanci i těm mladším, ale nečekal jsem, že to bude až takhle dramatický. No. Souhlasím a hlavně víme, že uh, Modric s boli Ančel, týho prostě miláčikovia, to je každému jasné. Přesně, no. A my jsme to rozobrali v podcaste o Reále Madrid, že, že či ty právě je ten správný manažer, že či zase nebude utápat nějak těch mladých a podobně. Mm. A vidíme, že aspoň toho, aspoň toho Modriča výrazně osekal. Mm. Takže v Já si myslím, smere... že on si vybral. Že, že on sám si řekl, musím si vybrat jednoho, protože on, on ne že si nemůžou dovolit, aby skončili oba, ale není to ani rozumný. Je rozumnější, aby prostě skončil teďka Modrič a prostě do, a za, za další sezonu Cross. Víš, že Víš, aby to bylo postupný, že, že nedávalo by smysl, aby oba. A Právě. myslím si, že on si prostě před sezónou vybral. Řekl si, OK, prostě budu přednostňovat krose a počítám s tím, že Modrič po sezóně skončí. Uh -huh. Myslím si, se Ančilo ty to... viackrát vyjadřil, že mu to extrémně líto, že taký hráč musí sedět uh -huh. a že ho to prostě trápí a tak dále a tak dále a tak dále. Já ja poprvé doufám, že Modrič ukončí kariéru uh, v Real Madrid. Že už, zlákat, hezký, no. že už se nenechá že už se na nějakou Saudi cestu, protože... Uh, a nebo kámo nevím, i série A, podle mě já si nemyslím, že Modrič patří jako do starého železa fůru. Podle mě víš co, minulý rok hrál ještě v základu prostě Real Madrid. To... Nemyslím si, že letos by byl nějak jako výrazně jako horší. Jenom prostě nedostává evid... jako ty minuty, no. Otázka je, jestli by mu jako neprospělo jít ještě, já nevím, já bych ho chtěl třeba vidět ještě v ACčku nebo v něčem takovém, no. Jako já bych, si ho věděl představit uh... Akože samozřejmě v tom pokročilém veku, ještě v taliansku určitě ano, mm -hmm. podle mě je to úplně bežné a ti hráči tam dokážou fakt performovat ještě i v pokročilém veku, ale mně tak zdá, že v posledních rokoch už nevidíme vůbec taký, jako já to nemám podložené faktami alebo číslami, ale nevidíme taký trend, že by ty nejlepší hráči fakt končili v těch top kluboch, že většinou vidíme mm -hmm. nějaké, už teraz nejnovější Saudi a podobně a... A prostě ten prostě jako patří už tomu Realu Madrid, že mně by se to páčilo, kdyby tam už skončil. Po případě, mm. kdyby si kopol nějaké Chorvátsko maximálně, tak poviem si OK, tak to ještě mm -hmm. akceptuji. Ale po doufám, že žádný Saudi, alebo také mm -hmm. yeah, že skončí yeah. fakt na tom vrchole a po případě pomůže ja. doma svojmu mužstvu. A ja, ja bych ho chtěl vidět v Itálii ešte, no? Jakože já si v pořád myslím, že těm, těm italským týmům by pořád měl co nabídnout a jako myslím top týmům v Itálii. Takže myslím si, že AC, Juve, potenciálně Inter, myslím si, že otázka, kde by samozřejmě jako hrál, samozřejmě si vybrat tým, kde bude nastupovat pravidelně, ale, ale já bych ho chtěl ještě vidět v, ně, v nějakém, jako nejvíc prostě by se mi líbil AC nebo Inter, protože jsou pro mě takový dva nejvíc ikonický týmy v Itálii. A a chtěl bych ho vidět v jednom z těch dvou týmů. No. Mm -hmm. no a aby jsme nějak uzavřeli tému Lukasa Bergvala, tak je to asi prostě překvapení Fanoušikově samozřejmě to už využívají na různé joky, na různé, různé, různé vtípky. Asi toto nemůžeme brát jako nějaké výpovedné meritko. že teraz každý bude skipovat Barsu a bude utíkat do, do Premier League, alebo do Spurs. Asi skôr nějaké individuálne rozhodnutí nějakého jedného hráča však. No jasně, naprosto individuální. Podle mě, kdyby se zeptal deseti hráčů, tak devět z nich uh, bude chtít do Barcelony a jediný Bergval půjde do Tottenhamu. <laughs> jako nevěřím hmm. tomu, že by, kdyby se zeptal víc hráčů, takže většina, nebo že nějaká větší část by si upřednostnila Tottenham před Barsou. To, to, podle mě jako vůbec. Myslím, že můžou tam být nějaké věci s agentem a, a tak, a, ale, ale nemyslím Skalt si, že to Kluselský. je vůbec žádný měřítko. <laughs> no, já si agent Kulusovsky, no agent Kulusevský. Inak sám Bergval povedal, že cítí, že začína nějaká éra v Tottenhame. Milujem slovičko éra a futbal, no, to je, prostě úplně úplne geniálne. Ďalej no, rozprával ďale, o oh, projekt. Ďalej práve rozprával o tom, že Andrzej je vlastně výborný trenér, že je do dobrého mužstva, do mladého týmu, který je prostě nějaký hladný po úspechoch, po dobrém futbale a že si vlastně užívá to, že bude moct být současťou tohto týmu. Takže Bergwald teda půjde pôjde, nakonec do Tottenhamu, velmi zásadná zásadná správa pre Barcelonu, protože fakt to už asi každý očekával fanošik Barcelony, že už tento mladý, talentovaný, stredný záložník zo Švédska bude ich. Jinak, ak jsme už trošku tak uh, za, zavrtali do té Barcelony, tak my jsme šli... No, No, Můžu jenom ještě, ještě k tomu Bergvalovi a k Tottenhamu, klidně udrženou myšlenku. Líbí se mi, že Tottenham jde touhle cestou. Tohle je podle mě prostě, jak se bavíme, že United way, Barca way a tak. A tohle je podle mě Tottenham way. Prostě mladí, hmm. mladý, zajímavý hráči, ne za velkou cenu, udělat z nich hvězdy, pokusit se o nějaký úspěch, dostat se do Evropy, pokusit se třeba vyhrát i nějaký domácí pohár, ale jako ne úplně s ambicí na titul a prodat je potom do úplně top, top týmu. Klidně mi Anglii. To si myslím, že tohle jako je prostě cesta, jak se to může vrátit zpátky na vrchol. Tak jsem jenom chtěl obecně pochválit pochválit tím směrem, jakým jdou a že se mi to jak vylíbí. Takže to je jenom, jenom úplně na závěr, ale pojď klidně, co jsi chtěl říct. Chtěl jsem začít právě o tom šavě. My jsme ho dost zásadně rozobrali v tom minulom díli, v minulom, minulom podcastu, že prečo odišiel, ako uspel, či uspel. Ďalej jsme rozoberali, kto by ho mohl nahradiť, kam by mohol teda ísť šavy. To si môžete mm -hmm. teda vypočuť v tom minulém podcaste, ale v tomto uh, taký dost velmi zaujímavý rozhovor vyšel s ním opäť, respektíve bol taký sumár těch rozhovorov. A trošku som si dovolil čerpať vlastně z The Athletic, pretože oni dosť kritizovali tie slova šavyho na tlačovkách a mi to celkom tiež dávalo zmysel. Tak uh, chci možno počuť tvůj názor, čo si o tom myslíš. protože mm -hmm. Šavi vlastne neustále aktuálne rozpráva o tom, že napríklad po zápase s Viaralom, v ktorom odstúpil, vlastne povedal, že je to najťažšie miesto na, alebo pre manažéra, byť manažérom Barcelony. Dále mm -hmm. Ďalej rozprával o tom, že být byť barcelonským manažérom je prostě krutý život a každý ti dáva pocítiť, že prostě nie si dosť dobrý. Toto povedal potom pred zápasom s Alavesom, opäť sa vrátil k tomu, že aké náročné je to být vlastne manažérom Barcelony. A povedal, hmm. že opouštím Barcelonu po dva a roku. Uh, a že vlastně celý ten proces, alebo celý to angažma, že si manažerom Barcelony, uh, nejde dost doceněné a nestojí za to, že si to on myslí. Hmm. Že každý gen prostě bojuje proti někomu, alebo proti něčomu. Hmm. A že si nedokáže užívat každogený život. Že viděl manažerov v Barceloně, kteří prostě... Uh, vyhrali Ligu majstrov a aj napriek tomu teda boli takí, že sa riešilo, či na to majú alebo nemajú. Mm -hmm. A ďalej potom povedal, že uh, mimo Španielska si prácu manažera veľmi vážia, uh, že tí skutoční futbaloví ľudia, ktorí pracujú profesionálne, uh, jemu, ako, ale jemu, a celému štábu Barcelon akože gratulujú za dobrú za dobré rozhodcu. Povedal, že napríklad Immanuel Gasil uh, Marcelino vlastne im pogratulovali, povedali, že dobrá práce, vyhrali ste titul a tak ďalej, že vlastně oni jsou ceněni, když mm -hmm. už mimo Španielska alebo aj španielskí manažery ho cenia, ale že jeho práca z těch španělských médií a z každého prostě, že, nie, že je to prostě otrasné, náročné, mm -hmm. nikto ho necení, tak je také, Len lebo vieš, aktuálně máme taký narratív, že prostě Xavi je plačko, tak sa to prostě rozpráva, samozřejmě nie medzi fanúčikmi Barcelony, ale mm -hmm. všeobecnosti vo futbale. Tak príkejte to toto mm -hmm. ako také ďalšie vyplakávanie, alebo prostě je to fakt realita, že keď si manažerom mm -hmm. tej Barcelony tak stále sa spochybňuješ, stále sa riešiš, stále na teba nějaký tlak, stále sa niečo rieši, prostě dačo, jak sa hovorí na Slovensku, tak príkejte toto toto mm -hmm. ako že adekvátne, lebo Vlastně podstata toho názoru toho novinára na DataTick byla ta, že prostě jemu príde, že vlastně Šavi už jako keby uh, podkopával tu prácu uh, manažera Barcelony, alebo nějako dehonestoval, že neustále hovorí, že jak je to ťažké, že ho necení. A to si asi musíme uvědomit, že je to určitě náročná práca, to není jen tak jednoduché, mm -hmm. ale že v kuse o tom prostě jde rozpráva, že je ťažké, že tu něco rozhodcovia proti nám, henty proti nám, tutlak médií, tak čo na to vravíš, na ty slova Šaviho, které byly fakt dost tvrdé, on doslova povedal, že uh, jak to, aby jsem to prečítal, the whole process of being the Barcelona manager is not worth it. Mm -hmm. Že, prostě, je to za že to to prostě za to nestojí prostě. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale na jednu stranu prostě Xavi brečí, jakože to tak, to tak prostě je, jakože on je takový španělský klop prostě, jo. A to, je, to to jako není žádná novinka. Na druhou stranu, podle mě, jako ve spoustě věcech má pravdu. A fakt, jako Bartzonsk, v Barcelonie je to podle mě mnohem těžší než, než někde jinde, protože podle mě v Premier League si toho víc váží, protože je tam těžší úspět. Víš, že v, ve Španělsku, když skončíš druhý, tak je to hrozná sezóna. Víš, mm -hmm. protože, jakože, co z vlastně. Mm, co vlastně ve Španělsku? Jako, ve Španělsku něco dokážeš jenom, když vyhraješ titul. Když skončíš druhý, tak jsi, tak jako... Tak ti nikdo za to nebude chválit. Nikdy. Zatímco ne, ne že v Anglii ti budou chválit za to, že skončíš prostě třetí, čtvrtý, ale prostě víš, že Arteta skončil druhý, příklad, a kámo je ceněný jako svině. A nevyhrál nic. Mm -hmm. Skončil jenom druhý prostě. Uh, Klopp ve finále taky. Hrozně několik let jsme, jsme, řešili ty trofeje v podcastu s Liverpoolem, který, nakonec který asi nějaký na konec... To YouTube. Pro... Jo, nevíde na YouTube, jenom na Hero, jsme tam měli problém s kamerou, nechtěli jsme vydávat čistý zvuk jakoby na, na Hero, tak bude vycházet, ten zvuk je jenom na Hero teda, čistě. A tam jsme právě taky řešili, počítali jsme trofeje jako klopa a on jich prostě nemá moc v Liverpoolu. Ale kámo je extrémně ceněný, za, za, ale on jako většinu svojího angažmá v Liverpoolu byl prostě druhý, třetí. Mm. Jo, jakože, ale je extrémně ceněný. Zatímco v Barcelonie jsi druhý, třetí, tak kámo, buď v Barcelona dva roky v řadě druhé a automaticky končíš, možná i jako po jedné sezóně, ale když, když za dva roky nevyhraješ ani jeden titul, tak letíš a jedno kdo si. Mm -hmm. Takže s tímhle jako já souhlasím, že v Barceloně a i v Realu Madrid tam je to podle mě úplně stejný, to ob, o, oba dva ty týmy jsou v tomhle extrémně jako přepálený. Tak, tak ten tlak je větší, a já bych jako nechtěl trénovat tady jeden z těchto týmů. Nebo na jednu stranu chtěl, a na druhou stranu vůbec ne. Je to fakt nevděčná práce. Protože když tam vyhraješ Ligu mistrů, tak si říkáš, jo, to dokázalo tady miliarda lidí. No ne miliarda, ale víš, že několik trenérů to prostě dokázalo. Už nejsi ničím speciálním. Hmm, v Real Madrid úplně jako. Ale i v Barceloně taky to vyhrávají. Jako. Teď dlouho ne, ale jakoby, víš, taky to několikrát už vyhráli. Zatímco, kdybys vyhrál Ligu mistrů s Arsenalem, tak jsi první, kdo to kdy vyhrál. Když bys vyhrál Ligu mistrů s Chelsea, tak jasně, párkrát to vyhráli, ale kámo, oni do teďka si pamatuju na ty manažery všechny, který je vyhráli a, a dokážu Teď tě vyjmenovat. to má dvakrát, ale Barcelona to nemá ovejlakrát víc luky. Ty já nevím, Barcelona kolikrát to vyhráli, 4. ale... No, ale možná... Možná je to tím, 4. že to že to bylo v té jedné éře a že furt, víš, to byla prostě ta, byl tam Guardiola to vyhrál, Enrique to vyhrál, že jo, a, a nevím, kdo, kdo potom ještě, ale vím, že to byla taká, taká éra, no prostě éra s že jo, kde, i když se jako nevyhrál, tak automa, prostě automaticky si byl v semifinále každý rok. Mm -hmm. Jo, a, a dobrý, někdy to vyhráli, někdy ne, ale automaticky prostě v semifinále byla úplně, že minimum, povinnost úplná. Takže s tímhle já souhlasím. Víš, že představa, že, by, že bys prostě doručil titul. Víš, i, i Guardiola teďka vyhrál ligu mistrů v City a kámo je obrovský král za to, že to vyhrál, protože to nikdy nevyhráli, že jo. To, to stejný klub s Liverpoolem. Vyhrál to jednou za, za devět let, ale kámo vyhrál ligu mistrů, víš co. Takže... Takže v tomhle já souhlasím. V tomhle já souhlasím, že ta práce Barcelo, manažera nebo trenéra Barcelony je extrémně náročná a za mě být manažer Real Madrid nebo Barcelony, tak tyhle dvě práce na světě jsou suverénně nejtěžší. No, jakože... no, a když se na to pozrieme tak jinak, tak vlastně roku vyhrál titul, uh -huh. vlastně teraz je, dajme tomu, třetí, druhý. V uh -huh. ponímání manažera Premier League, uh -huh. absolutně žádná téma o tom, že by mal být odvolaný. Absolutně. V ale... ponímání manažera Barcelony jsme to řešili už poslední měsíc, uh -huh. že kam vlastně Šaviho mužstvo smeruje, či je ten pravý a tak dále a tak dále. A vidíme, že to nakoniec dopadlo aj tak, že teda skončil. OK, neodvolali ho. Sám Deko dneska priznal, že nečakali to, že skončí, ale musíme mm -hmm. skonštatovať, že ta práca prostě už bola spochybňovaná, riešila mm -hmm. sa. A skutočne v tomto smere ja chápem, že pre někoho, možno pre fanoušky Realu, Madrid, ale pre nějakých jiných fanúšikov to vízne, takže vlastne šavi sa nějak plače, poviem to. Ale mm -hmm. ako z istej časti, vlastně z istej časti vlastne povedal iba krutú realitu. Která, uh -huh. ale samozřejmě pro nějakých tých, uh, jak to, to povede, takých tých, uh, já dám nějaké dobré slovo, no takých, čo si myslí, že jsou prostě úplně, že nejlepší a tak, a že vlastně, když něco také povie někdo do médií, takže je prostě slabý a tak ďalej plače a tak, tak to může uh -huh. vyznieť dost vtipně, že vlastně tu Šavi trénoval v Barcelonu a ešte je vlastne nevďačný a ešte sa vyhovára, aké je to náročné, vyplakává a tak ďalej. Ja sa viem ciky do oboch strán, ale súhlasím s tým, čo povedal vlastne Šavi, lebo skutočne, keď sa len pozrieke na to, tak Xavi byl druhý a sa reálne spochybňovalo, že či ostane do konca sezóny, že má být odvolaný a podobně. V Premier League ponímaní hmm. to absolutně nie je téma. Jo. A, a tady kluci je ještě, ještě kluci tady v chatu píšou co Bayern, jenomže u Bayernu je velký rozdíl, že oni nemají vůbec žádnou konkurenci. No, Jakože je tam automaticky. No ale tak jako takhle: na jednu stranu v Bayernu je to horší, na druhou stranu v Bayernu ten titul vždycky získáš, protože máš suverénně lepší tým než ten druhý. Máš třeba minimálně trojnásobný rozpočet, než jakýkoliv jiný tým v lize. Mm -hmm. Jenomže v tom Španělsku je rozdíl v tom, že Barca a Real jsou dva vyrovnaný týmy. Jednou má éru jeden klub, potom má éru druhý klub, ale dlouhodobě jsou to prostě, dejme tomu posledních 20 let, jsou to prostě vyrovnaný týmy a plus minus ty trofeje vyhrály podobně. Možná jeden tým víc, druhý tým míň, ale reálně ty týmy jakože byly na stejný nebo velmi podobný úrovni. A to by se úplně v Jasně, občas i Atletico, ale plus se tím, ale tam se ti jako může stát, že prostě uh, ty nemusíš vyhrát třikrát v řadě titul. Protože ten druhý tým zrovna bude mít jakože top, tři top sezóny, anebo ti tam může ještě přijít Atletico. Ale v Německu ti tam nemá kdo přijít. V Německu ti tam prostě přijde, uh, nevím, Lipsko, Dortmund a to jsou týmy, který ti, uh, on, jim se povede sezona a oni prodají dva svoje nejlepší hráče. A to oni v životě nemůžou konkurovat, víš co? Že i to Atletiko, který jasně občas muselo prodat třeba Griezmana do Barcelony a podobné věci, ale Atletiko obecně neprodává své nejlepší hráče. Prostě oni si je nechávají. Že málo kdy vidí, že by hvězda Atletika Madrid jakože fakt nějaký Tahun, odešel do jiného top klubu. To se děje jako málo. Neříkám, mm -hmm. že vůbec, ale málo. Ale v Německu, jakmile máš dobrou sezónu, tak všichni jdou pryč. To byl prostě Sancho, Haaland, Enkunku, eh, eh, ještě když půjdeme zpětně, tak to byl prostě Kagava, nur, nur, Nurisahin eh, a prostě milion je, hráčů. Vlastně i Werner svého času byl jezdal Werner, přesně tak, Werner byl ta Lipska a odešel. Takže takže tam, tam je velký, velký problém toho, že v tom Španělsku jakoby není velká konkurence, ale je konkurence těchto dvou týmů plus Atletico. Takže že tomu dva a půl týmu je konkurence. No ale v tom Německu prostě vyhráváš automaticky, no. V, tom, v tomhle je zase lepší jako Anglie, že ty v uvozovkách dostaneš víc času a ty, ty pokud seš prostě dlouhodobě podle mě v top 4, top 3, tak ti prostě nevyhodí. Jasně, no, potom, no. Když, se, když se, ti nedaří, jako se ti nedaří. A viděli jsme jeho u Klop a prostě skončil mimo top 4. Kámo představ si, že by Barcelona skončila pátá nějaký rok. to by byl úplný skandál, ale Klop zůstal a letos bojují o titul, že jo? Chápeš? No. Takže to je, to je v tomhle, v tomhle je to jako trochu jiný. Samozřejmě i ta konkurence je úplně jiná, že máš prostě spoustu týmů, kteří jsou tam velmi dobře a mají obrovský rozpočty. Prostě týmy, které jsou v Premier League v druhé polovině tabulky, tak mají podle mě jako větší rozpočty než týmy, který mimo tu trojici bojují o ligu mistrů. Víš, že se prostě rozpočet Jo, nevím, kdo se tak pohybuje. Víš i třeba Brighton, který, nebo dobrý, Brighton je teďka jakoby víš, ale kdo tam je, se pohybuje. Třeba West Ham, kámo, který se pravidelně pohybuje okolo, dejme tomu, 14 až 7, jo. Kámo, tak oni budou mít určitě větší rozpočet, než takovej Sosieda, Cevia a tyhle týmy, že jo. No to je jasné. Takže, takže, proto je ta, a to jsou týmy, kteří dobrý se věsel, to z nedaří, ale Sosiedat je podle mě blízko top 4 a nevím, kdo tam je teďka, je, je tam židona, která vystřela, ale obecně jsou týmy jakoby Sosiedat, uh, sevě a případně třeba Bilbao, tak jsou týmy, jako jakoby se bojou o, tu, o to čtvrtý místo třeba, a, ale kámo, jako jejich rozpočty versus rozpočty v Premier League, tak to je úplně nejsvět, A má to kruta, prostě svoje plusy i minusy. Jo, za mě, jo, za mě je to krutá pravda. Samozřejmě to přehnal Šavy a Brečí a nemusí to říkat pětkrát, stačí to říct jednou. Ale jako s tím, co řekl, souhlasím, ze stylem, jakým to řekl a s počtem, kolikrát to zopakoval, s tím nesouhlasím. Mm -hmm, mm -hmm. Myslím, že mu to dává nějakou to, marketingovou výhodu alebo nevýhodu do Určitě. Budoucna? Jo, určitě. Tak je to, prostě víš, trošku si postěžuješ tady v Barce, je to těžký a upozorníš vlastně tím, že si stěžuješ, tak upozorníš na svoje úspěchy, Ono takhle někdy funguje, no. Mm, mm. Ale já ja souhlasím s tím, že povedla fakt pravdu, protože mm -hmm. fakt se na to tak pozerá, vidíme to od fanoušiků, od, od redaktorů, od každého, že prostě fakt Šavího práce, byla spochybňovaná, kdežto mm. u nikoho jiného v rámci teda fakt Premier League, by se to nestalo. Takže asi tak. No a pojďme teda na přestupy, které máme už konečně januárový přestupák za sebou. Luky jedna kvízová otázka. Který tým podle teba utratil v januárovom přestupáku najviac. Bavíme se teda o top, top prostě ligách, plus nějaká samozřejmě Brazília a tak, ale prostě o těch top ligách se bavíme hlavne. To je vás, nebo to mě přijde, jestli tam nic moc nedělo, kdo udělal jako velký přestup lednu vlastně? No, tak jeden z takých největších byl, nevím, Vito Roque do Barcelony že vlastně už se to udělalo v januári. Saša byl do Bayernu Mníchov, Potom Tottenham Drago si nazobral. Uh -huh. A dáš mi nějakou nápovědu? Team hmm. v kríze. Když by to v rámci Top 5 league. V rámci Top 5 league. To Barca to byla? Ne, Barca je třetí. Byl to uh -huh. Lyon. Lyon utratil nejvíce ovlednů, kolik -ko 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 Leon utratil najviac, utratil nejvíc, konkrétně to najvíc, tě možno prekvapí, je to 56 milionů. Tak to je ale na Lyon extrémně moc, koho koupili -ko ty vole. Uh, můžeme si to otvorit, víme, že tam prichádzal uh, útočník, uh, teraz mi vypadlo jeho jméno, zabudl som, prichádzal tam Nemanija Matič, takých tých našich hráčov, uh, Ako sa volal ten útočník, který tam prichádzal, přišlo tam viacero, fakt, viacero mm -hmm. Otvoríme si to. Snažili sa kluci, kluci vyšplhat v té tabulke, protože oni mm -hmm. jeden čas byli vysloveně na zostup. Už si tu pozerám všetkých hráčov. Potom samozřejmě druhé je které tam kúpilo Moskarda a Berarda, mladých, mladých klukov. Mm -hmm. Přišel Malik Fofana z Chentu, Gift Orban, to je ten útočník z Chentu. Mm -hmm. Přišel na hostování za 11 milionů teda. Orel Mangala z Nottinghamu Forest, přišel Benraham. 11 milionů za host, ale tam je obce, ne? No, tak je to napsané na Transfer market, že Loan je 11, 11 milionů. U toho, u toho je obce, já mám pocit, že je 11 milionů za hostování a 10 obce, ještě dalších. Takže celkem 22 za přestup. Že se prostě okay. počítá, že to bude přestup. OK, začal se u vás za 11 milionů na transfermarke. Mm -hmm. Potom přišel Sad uh, Bedrahma, 6 milionů. Potom nějaký ďalší dva kluci z Botafoga a Nemanja Matič. 6 ten ben Rahm, ben Rahm je taky na hostování mimochodem. Ano, na hostování. Ale akože utratili za neho, víš? No jasně, já vím. Ale to je také hostování s obcí, zda tam je 6 plus 6 zase, no? mm. nebo 6 plus něco, nevím, kolik to je. Ale je to jako málo, třeba 6 plus 10. Takže Leon utratil najviac, jinak mm. celý vlastně přestupák bol v znamení vlastně velké nudy a asi najlepšie to vystihuje fakt, že najväčšou zprávou počas celého Deadline Day byl vlastně přestup Luisa Hamiltona do Ferrari v roku 2025. Jinak fakt velká běda. Jinak uh -huh. fakt velká... A to mě veľká... překvapilo. Překvapilo tě to? O, já jo, jsem si tak já nesledu, já nesledu formule vůbec. A to tě překvapilo, že Hamilton tě překvapil a že vůbec no prestupák tě překvapil. Ne, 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 Hamilton. Ale jakože vůbec nesleduju formule, jakože dřív jsem je sledoval, ale fakt, že já nevím, já jsem neviděl formule třeba pět let už jsem neviděl nic jako z formulí. Uh -huh. A tak Hamiltona zná jako každej, že jo? A, a, já jsem si jako myslel, že on jako, že nikdy jako neodejde, nebo vůbec jsem se nedovedl představit ve Ferrari. A říkám, ty pičo hustý Ferrari. Hm? No, Zajímavé. ona o, nás o tom vlastně informovali Fabricio Romano, hej? Mm -hmm. Tak jako kdyby mě neinformoval on, tak to nevím, že jo? <laughs> to, to, už je druhá jako, věc, no. neměl existit, no, takže. No, hm? každopádně, takže toto je definice prestupáku Lewis Hamilton vo Ferrari. jinak uh, <laughs> veľa manažerů se vlastně postěžovalo asi na ten prvý a ten nejdůležitější důvod, že prečo vlastně se ty přestupy neděli, a to je vlastně finančná fair play, Menovitě můžeme povedat vlastně, Eddie Howe povedal, že v ideálnom světě by sme mali vlastně slobodu konať, uh. a tak to vlastně konat nemůžeme, protože finančná fair play je pre nás velkým problémem a musíme se nějakou reagit dňou, to jste povedal například manažer Ipswichu Town, Kieran McKenna, který povedal, že je tam určitá dávka frustrácie, protože oni by chceli zbrojit například do Premier league, protože bojují o postup. Mm. Ten hák povedal to jisté. Není ten že... McKenna po... bývalý hráč United náhodou? Asistent. Nebo a trenér takhle? Ano, asistent. Ra... Taky to mladý ra... kluk vedle Solšera. Mm -hmm. Určitě mm -hmm. po, podle jak si tu pamět věš to on tam vždycky No stál, I to jméno mi něco říká, jako, no, že, no, jasné, že z to... začního týmu, no? To je on. Mm -hmm. Tý... no. uh, to jisté. Ten hák povedal, že prostě Pozreli sa na to, ale nebolo tam žiadny priestor na nejaké manevrovanie v rámci finančnej fair play. Čiže toto je určite jeden z hlavných faktorov, prečo sa teda nič vlastne nedialo. A tu sa můžeme trošku pozastaviť, opäť som si trošku pomohl, ale krásný príklad toho, že či vlastne ta Premier League tou svojou politikou trošku neustrelila. A dosť dáva tak napríklad uh, prípadný prestup uh, Trevoha Šalobaha, ktorý vlastne uh -huh. Chelsea ho nepotrebuje, nechce, Aha. Uh -huh. ho predať, Jediný tým, který ho chcel koupit, alebo možno, no, který ho chcel koupit, bol za tu cenu, kterou požadovala Chelsea, bol vlastně Nottingham Forest, ten ale uh -huh. nemohl konať, protože víme, že už jsou potrestaný za finanční fair play, ale ani vlastně teraz v rámci novej této finanční fair play nemôžu nejako manipulovat na trhu. A vlastně máme tu hráča, který nemá miesto v Chelsea, chcel by hrávat, ale tými, které by ho možno chceli, tak ho nemôžu koupit kvůli finanční fair play, za čo si môžu mm. samozřejmě možno i sami. A tými, mm. ktoré by ho možno chceli, nemají peniaze, které za něho požaduje Chelsea. A tím pádom tu máme taký možno trend hráča, který vlastně je v týme, nehráva, ale nemá kam odísť. No jasně, ale může odejít na hostování úplně v klidu, jo? jakože podle mě... Samozřejmě, Chelsea... na hostování ano, ale víš, hostování mm. je prostě, pro toho hráča, no asi nevím, či hostování, ať máš jen 24-25 rokov, či je první. Ne, já vím, ale určitě je lepší hostovat někde, viem, uh, že to není ideální, než nehrát vůbec, že jo. A on na tom hostování si může vydobít pozici, že ty vole hraješ fakt dobře chcem ťa. Samozřejmě, ale potom opět ide ten scénář, že ty týmy, v, hlavně teda v rámci Premier když si tých hráčů ceně na velké peniaze, lebo se pohybují mm. o velkých peniazoch, a potom prídeš fakt do té série A a prostě vidíme, co se tam děje. Mm -hmm. že prostě hostování s opciou, hostování s mm -hmm. opciou, hostování s opciou. A i ty částky, které ponúkajú, sú fakt velmi malé. Mm -hmm. A tu, podľa mě, vzniká trošku taký problém, že jako náhle vlastně si hráč, hráč Premier League, nejako cenený, tak mm -hmm. bude pro teba velmi náročné odísť do týmu mimo Premier League, hlavně sohla ak jsi hráč typu Šalobach. Že prostě, Naprosto souhlasím, no že si dobrý, dajme tomu na level, vymyslím si, neviem, ja nevím, Fiorentina, to som, hmm. tak jsem random zandal, ale kde na teba Fiorentina nájde 30 milionů, které požaduje prostě čelsi? V životě ho nekúpia. Čiže na jednej straně my tu hovoríme o nějaké finančnej sile prostě premiéry, která prostě je reálna, na druhé hmm. straně se nám tak črta trošku trend možno tých hostovaní s opciami případnými, po případě fakt možno tí hráči budou končit a budou sa podpisovat jako voľní hráči. Uhum. A nebo budou prostě odcházet za mín, že jo? No, to je potom otázka. Protože Takhle podle mě v momentě, kdy šalobaha ani v létě nebude nikdo chtít, tak se ta cenovka sníží. Protože pokud ho nikdo nechce rok a půl koupit za tu cenu, tak tu cenu evidentně nemá. Cenu určuje trh, cenu neurčuje jako klub, prostě, který ho prodává. Cenu hráče určuje trh a pokud ho trh za tu cenu nechce, tak tu cenu nemá. A, te, a Chelsea buď si rozhodne, že se ho nechá jako člena širšího kádru, což se samozřejmě může stát. A řeknu si, OK, prostě bude, bude tady pátý stoper, nebude tolik hrát, ale, ale bude v kádru, protože ho nechcem prodávat za 15. anebo nebo si řeknu, OK, fakt ho nechcem, tak místo 30 ho prodáme za 20. No, nebo, nebo za 15 šanca, ale... prostě. No, ale no, jako, tak... že tam, tam prostě je potřeba vždycky najít řešení. on pokud tu cenu jako nemá, nebo trh se rozhodne, že tu cenu nemá, tak tu cenu prostě nemá. Tu cenu bude mít v momentě, kdy někdo z trhu bude ochotný nabídnout. No. A to, a že to, si o to tom... čeho zí, na tolik cení je hezký, ale nikoho to nezajímá. Stejně jako... Víš co, i ty, ty když něco prodáváš, dejme tomu na, prostě na bazoši, víš, starou sedačku plácnu a ty si sí ceníš na 100 euro, No a když si ji nikdo jiný na těch 100 euro necení, tak ta Sračka nemá tu hodnotu. Chápeš? A ty ji nikdy neprodáš. A ty buď slevíš a prodáš ji za 50 euro, anebo si ji prostě necháš a řekneš si, hm, tak bude doma. A nebo ji vyhodíš úplně. Mm -hmm. Jako je blbý možná čelboha přidonávat k sračce, ale pro lepší pochopení. No No A jako já s tím souhlasím, je to taky fakt potom ten problém, že ty notingem aj cel, dáme tomu, aj za tu cenu. Ale prostě nemůžu mm -hmm. manipulovat, alebo finančná fair play. No sa ja, tak Nottingham může... je úplně mimo to svoje staré tardí, že jo? To je úplně tragický. Ano, potom se můžeme vlastně pýtať, že proč si ho Nottingham nemůže dovolit, keď kupili vlastně 40 hráčů, z toho 7 hráčů na šalobahovou poziciu. To už je potom druhá vec. Ale hmm. vidíme, že prostě, uh, dajme tomu, i jiné týmy mají, mali problém manipulovat s tou, s tou finančnou fair play. A prostě obracají ty peniaze, protože skutočne jsou tam tie malé medzery, aktuálně teda môžeš minúť nejakých 30 milionů, myslím, nad, nad ten nějaký limit, alebo každú sezónu, čiže to nějakých nejakých 90 miliónov môžeš ísť do minusu a, a vlastně to, to, je celé, hej? takže e, fakt aktuálne tak vyzerá, že ta Premier League sa nám môže tak trošku vlastně zastagnovať, že bude mať strašne veľa hráčov, ktorí vlastne jediná šanca ako odídu bude fakt velmi jako brutálně podcenu. A nebo Saudi. A Saudi. Toto je prostě, to to jistě jako s Lukaku, tam jsme to možno už mm. tak neviděli, že jestli by tak ne, jako možno neriešilo, ale Lukaku je hráč, který prostě každý velký tým by ho podle mě chcel, najme tomu. Mm. Ok, ne každý možno v premiéry, ale určitě by ho chceli. No. To ti dá ty peníze, které chce Chelsea. A za mě ty peníze prostě jsou adekvátní, jako sorry, ale za mě Prostě 45 milionů za Lukaku je naprosto odpovídající. To se jako omlouvám, ale kámo, kdyby jakýkoliv jiný hráč dával ty čísla, co má Lukaku, tak by stál víc. Teď jenom tím, že Lukaku má fakt špatný jméno, má prostě image toho, že je retard a má ji zaslouženě, protože je. Ale kámo, představ si jakýkoliv jiný jméno v Itálii, mělo by čísla jako Lukaku, tak se o ní zajímá tři Evropy. No ano to je, a to prostě tři na Evropy prostě, no. alebo poviem, tři tyšlíky na Premier League by dala těch 100 milionů a tam uh -huh. se vlastně můžeme o tom bavit, že či toto je či ten trh je vlastně nastavený správně, že my tu ideme kupovat hráče z portugalské ligy a Benfica si povie, že 100 milionů a ty uh -huh. týmy z Premier League ih dají. Toto je že tam vidíme vlastně takou tu by som povedal velkou chybu těch týmů Premier League. lebo ako si ty rozprával, že taká je cena, že cenu určuje trh. Uh -huh. Tak potom tu máme aj tu druhou stranu, že když ty týmy z Pramily kupují, že vlastně oni mm -hmm. určují cenu toho hráča. No lebo oni si povědí OK, někdo nám těch 100 milionů za toho Silvu dá, ale když mu nikdo nedá, těž musí tak... nějak konat. Oni si no toho jasne. Silvu nechcou nechat tam celou kariéru, alebo no toho Inácia, alebo Bruna no, Fernandes. Nechcou. No oni by možná i chtěli, ale ty hráči nechtějí. No, no jasné, ale potom máš tam nějaký rozpor a tu, tu vlastně my vidíme, že tu Premier League bude kupovat hráčů za 100 milionů, čo je sice pekné, mm. wow, super, na druhou stranu, tak keď budeš předává hráčů za 20 milionů, tak ta finančná fair play potom trpí. A tu se uh -huh. potom reálně potom musíme bavit o tom, že ako to nějako vyřešit. Mm. Či už teda sa nejako uvolní ty pravidla, věcí čemu pravdě neverím, lebo vlastně anglická finančná fair play je nastavená pod na finančný fair play UEFI, neverím, že ta nejako zmení ty pravidla. Mm. Ako, čo se vlastně bude dělat, protože skutočne No. Šalobah je hráč, kterého si mohou dovolit týmy v Premier League, které ale obracají mm. peníze v rámci finanční fair play, nebo se pohybují s velkými číslami a pracují s velkými číslami a týmy z Talianska si ho nemohou dovolit. Tru no. True, no. Alebo německé Bundesligy, nebo prostě španělská. Mm, mm. Který tým si může dovolit Chalobaha? Prostě Sevilla nepřijde, ne No jasně, vím si, vem si, že za, zájem o Šalobaha měl Bayern Mnichov a Nottingham Forest. No. To podle mě jako mluví za vše. Úplně. Pomeňme si na záujem z Zaniola. Bormus a Juventus. Mm -hmm. Či Bormus a AS rímčik toto to byl. Nakonec myslím, skončil, myslím, bol... o Fenerbahce. Uh, byl to podle mě Bormus a, a Juventus, mám pocit. Myslím, že Bormus a on, Juventus. On byl on, bel, on, on bel jakoby v jako by že, že z odcházel. No z Ríma odcházel Bormus a Juventus. Juventus nemal prachy, Bormus mal, on tam nechcel ísť nakonec něčeho do Fenerbahce. Tak to myslím, uh, uh, myslím bylo nějako. Uh, myslím, že, že taky, no. A, toto je podle mě nějaký velký problém pro Premier League a niečo by s tým kluby mali robiť. <laughs> mm, jsem naprosto, no. Každopádně, mm. Každopádne, aby sme zosumarizovali tento prestupák, tak fakt nejako sa tam nič zásadne neudialo. Samozrejme, máme tu aj nejaké adekvátne dôvody. Proste zimný prestupák z výnimkou toho minuloročného, kde ale uradoval to Bailey, proste po väčšine býva nudnejší. Ďalšia vec, bola, ďalšia vec bola tá, že neúradovali nejako Saudi. Malé týmy, taktiež jako až tak neboli aktívne, protože väčšinou oni jsou aktívne, pretože bojují nejako o záchranu. Tentokrát ani to sa nedialo. V minulom roku vieme, že Leeds nakupoval a všetky tie týmy, které Leicester nakupoval. Teraz nic také sa neudialo. Vlastne, to takto zo všeobecíme, tak Arsenal v podstate nekúpil nikoho, Liverpool nikoho, z United odišiel Sancho, Chelsea iba vlastne púšťala hráčov na hostovanie, Mácen, Fofana, Santos šel do Strasburgu, Broja šel do Fulhamu, ale nikoho nekoupili, že to je prekvapujúce. Najaktívnejší bol Tottenham, ktorý teda kúpil Dragusina a Wernera, plus príde ten Bergvál. Real Madrid nič, Barcelona teda nakoniec toho Rokeho, chceli ještě záložníka miesto Gaviho, nakoniec neboli na to peniaze. PSG, Lukas Beraldo a Gabriel Moscardo, Bayern bol aktivnější, hostovanie Daira příchod Zaragozu, který mal už prísť v lete. nakonec teda přišel v januári, lebo Komance zranil, a Saša Bay, toho jsme už rozoberali, Inter jedného hráča, Juventus trošku aktivnější, nápol OK aktivnější, ale strašně veľa hostovaní, iba s opciami, protože financie nepustia. No a Atletico koupilo, Zobral vlastně zdarma Gabriela Paulistu, určitě si ho pamatáte, a Artura Fermerena z Antverp za 15 milionů, 20 milionů, ale skutečně vlastně ten prestupák nejako zásadne vlastne, poviem to, neprekreslil tu mapu futbalových, futbalovej Európy, alebo ako to povedať, skutočne nic sa neudialo, môžeme skonštatovať. Luky, jak by sme napríklad ostali pri tej Premier League a možno Ligue Majestru, mm. která ktorá sa blíži, tak čo to hovorí možno o ambíciách, alebo kto može na tom najviac akože stratí, že vlastne neposilnil, protože vždycky sa riešil Arsenal úto, útočník, Chelsea útočník, Uh, riešil sa, já ja nevím, Liverpool stoper to možno nie až tak intenzívně uh, United možno útočník alebo nějaký ofenzívny hráč uh, nic se neudělalo dokonce ani Real Madrid, který nastupil proti Atlantiku so stoperskou dvojicou Carvajal čo, Nekupil stopera a spolíhají sa vlastně na Rudigra a na aprilový návrat Militá No ale jako pro mě nejvíce kopivé je ten Real jakože to fakt nechápu mají všechny zranění a nepřivedli žádnýho stopera. To je pro mě je největší šok ten reál. Jako. Mm -hmm. A co to možno hovorí to takto... o těch šancích, když Liga Majstrů nebo Premier League dostaneme? že teda mm. Arsenal nekupil nikoho. Já že nevěřím, že. Mě připravili se nějak zbytočně o šancu? Já nevěřím, že Arsenal jako vyhraje Ligu prostě. No, jako, že podle no, no, mě, kdyby přivedli, keby, no, keby kdyby, privedli... kdyby, přivedli top útočníka, tak, tak je úplně jako ta jiná hra prostě. Mm -hmm že kámo, představa, že tam mají hráče, který jim prostě dá 20 gólů za sezónu. Tak kámo, se bavíme opět o něčem jiném, než když ti tam v útoku běhá Havertz, nebo Jesus, nebo Enkityach. Mm -hmm. jako, ty hráči nejsou špatný a ne není, to, není to prostě jako, nejsou to top hráči. No Jsou to prostě v pohodě náhradníci, squad playeri. No. Ale nejsou to top hráči, no. Otázka opět, že Ako si Arzenal mohl dovolit, respektive nemohl dovolit, uh, hmm. vlastně se pohybovat. Otázka, na. kdo byl na trhu, že jo, je, je taky dostupný, no ten leden je prostě v tomhle jako složitej, no jakože za mě měl přijít prostě útočník do Arznalu už v létě, jakože to, to jako nebylo tak, že teď v zimě jsme zjistili, že nemají útočníka, to už se vědělo v létě, že jo. Takže, takže jako teď už to dohnat asi náročný v lednu, ale očekávám, že se to prostě stane v létě. No ale prakticky jako nikdo neposilnil, samozřejmě Chelsea, tak tam je to úplně jako v troskách, že jo? Samozřejmě potřebovali útočníka, jo, to je absolutně šílený, že utratili tolik peněz a furt nemají útočníka. Um, co se týče United, tak dobrý Hojlund začal dávat góly a jako útočník v pohodě, ale nemáš tam žádný backup pořád nemáš nikoho na pravý křídlo. Teďka tam začal hrát teda Garnáču, že hraje zprava, OK. Uh, je tam produktivní. Není tak jako výrazný jako vlevo, ale je tam minimálně produktivní, takže si řekneš, že, je dobrý. Takže máš minimálně aspoň hráče v základu, že ten Rashford občas něco zahraje. Máš tam Garnáč, OK, ale určitě by potřeboval nějaký ofenzivního hráče na křídlo. Mm -hmm. Nakonec takže... teda útečníka nepriviedla Chelsea, Dalo se o Tony, vidíme, že teraz Chelsea uschytává kritiku obrovskou, hlavně početino. o tom se budeme ještě rozprávat na hero. Mm -hmm. Ale Chelsea neprivedla útočníka. špekulovalo se. Benzema, uh, Tony, hlavně to byly také dvě jména, už na január, nakonec teda nikto. Tak trošku se tak vzdala ta Chelsea pro teba? Myslím, hmm, zdala, vzdala, ale podle mě jako co můžou dosáhnout tuhle sezon, no jakože na druhou stranu, no to je asi ta největší otázka, co můžou dostat sezonu. sezónu. No. Víš, jakože přivedeš útočníka a místo 12. místa budeš osmej? to jsme rozobrali, že to je jakože, že že by vlastně přišel ten Benzema, co mm. by to vlastně znamenalo, že jako by to změnilo jejich ambice? Právě, právě, no jakože ta top 4 už je úplně, to už je fakt daleko a ještě minule, co jsme se bavili, jak jsem říkal, ty jsme řešili toho Benzemu, jsem to bylo dva týdny zpátky, tak jsem říkal, ty vole, jako možná, že kdyby se jim povedla nějaká série, ale teď už to je podle mě jako úplně off, ta top 4. No právě, že vidíš, off. že prostě další týden prešel, ještě možná minulý týden nálada byla celkom fajn, mm. teda zprhá s tonom a konec, Twitter vybuchol, všetci nadávají na početína, úplně zúfalost. Hmm. Uh, agresivita prostě celé zle, to je neuvěřitelné, jak se to změnilo. Mm -hmm. Ale mm -hmm. zase to třeba si uvědomit, že prostě Chelsea nebude vyhrávat každý uh, každý zápas. No nebude, kámo, prostě ale na druhou stranu oni jsou prostě, jaký jsou teďka jedenáctý, nebo křesťanský? jsou opět. Je prostě neuvěřitelný. Nemůžeš být jedenáctý, zase. No, ale víš, opět možná vyhrají dva zápasy hmm. a budu, víš, dáme tomu, sedmý. A to už bude zase trošku jiné. No, jako to, jako chápu, no. Jako proč ale mi... by bylo fajn se dostat do, do, těch pohárů, že i kdyby to byla konferenční liga, tak podle mě by, jim, by to pro ně bylo pozitivní, protože mají hrozně moc hráčů a aspoň by některý hráči, třeba ty mladí, mohli hrát ty konferenční lize a mohli by nastupovat tam. S tím, že by samozřejmě priorita furt byla Premier League další sezonu, ale že by se dostali do ty konferenční, tak aspoň ty, ty mladí kluky a můžou využít víc ten širší kádr. Mm -hmm. A víš, že teď, teď, se třeba řeší, že Mudrik tolik nehraje, no ale kdyby měli tu konferenční ligu, tak může hrát tam, že jo? Yes, no, My těch hráčů fakt hrozně moc a je prostě složitý nejenom je udržet spokojený, ale udržet i ve formě. Jako. Mm. To je taky prostě složitý. No. Takže přestupák nám toho veda neukázal. Teď se přiznám, mě se páče, možno ten Saša Bay do Bayernu Mníchou. Jo, to je, dobrý vstup, že, no. je taky, že chytré. Uvidíme, co ty uh, hoši do PSG, či už teda Beraldo na stopéra, ten už vlastně si odbil aj svůj debut vedle Marquinhosa. Myslím, že vedle Markiniho se nastúpil v posledním zápase a Moscardo, ten vlastně by mal přiznat, v létě to je taky, že brazilci mladí, tak uvidíme, ako se presadia. Víto ten už hraje teda za Barcelonu, tak to už bylo skoro dojednané. Gole. Už dva góly a nezmyslnou červenou kartu. Nevím, či si to viděl, za čo dostal redku. <laughs> nevidel, Ale byla to traged, nevidel, nevidel, jenom. Tra, tra tragédia, tragédia fakt. Kdo to keby si viděl? Tak si úplně, že, jak tě poznám, úplně prostě nahněvaný, roztrhal by si to. Jo, já už si myslím, že ani ne, že já jsem byl nahněvaný na začátku sezóny, jak byla ta dvouměsíční pauza. Mm. A já jsem na to nebyl zvyklý, ale já už jsem si zvykl na ty chyby teďka. Já už počítám s tím, že jsou prostě retardi. Mm. A mě už to nerozhodí, protože já jsem předtím nadával na ty chyby a ty chyby se dělou furt. To není o tom, že by přestali. To je furt, je každý kolo, kámo. Každý kolo, a když ne, každý, každý druhý kolo nějaký fail. A... Ale mi že v Premier League se to celkom uklidnilo. Trošku se to uklidnilo, ale nemění to nic, že nic na tom, že jako máš prostě každý kolo, máš nějaký fail. Mm, sporné situace boli podle mě v Premier League, nevrám, že nie, také je ty 50-50, ale vyslovený fail podle mě už nebyl dlho. Taký vyslovený fail typu no, nenarysujeme to, podle mě, to. No tak to podle mě jako 100% nebyl, a jenom si na ní teďka nespomínám, protože už to neřeším. Ale podle mě třeba každý úplně minimálně. Jo, jako jo, je určitě, určitě. Kámo, co jsme se kokali na... Um, uh, teďka nevím, co to bylo zápas, ale, ale 100 jako těch failů je prostě hrozně moc pořád. Takže taky situace, si říkneš, kámo, jak tohle nemůže prostě být penalta, nebo jak tohle může být penalta. Za mě je to každý kolo. A když ne každý tak každý druhý kolo aspoň jeden zápas. Jeden zápas série kola. Ale Kám hlavně podle. ta La Liga teraz dostáva akože poradne zabrať. Tam je to teraz s oh. rozhodcami, by som povedal, také ako to bylo v Premier League na začiatku sezóny. Mm. Tak teraz to v La Liga je úplne prostě, či už to bolo vlastně Real Madrid s Almeriou, tie tři sporné situácie, mm. teraz vlastně jeho vylúčenie a predtím nějaké ďalšie veci. Fakt teraz mi ta La Liga príde úplně taká že našponovaná. Žirone sa niečo urobilo, ale já odmětám tu zase takovou hru, že je to nějak cílené proti jednému týmu. A to no, není prostě proti nikomu, vo vš to nikdy ne vo všeobecnosti prostě fakt je to aktuálně no. velmi, velmi, velmi zlé. A vravím, za za mě by aj... se mělo prostě investovat peníze do rozočích, Tak, jak se investuje prostě do, do všeho, měly by se investovat peníze do rozhodčích. A měly by se investovat tak, aby byly kvalitní rozhodčí. Mít víc rozhodčích, dát jim méně zápasu, a, a, měli by se prostě obecně investovat peníze do rozočích, protože podle mě není možný, aby dlouhodobě rozhodčí rozočí byly extrémně nekvalitní. Uhum. A -hmm. Ta Liga aktuálně sledujeme vlastně skoro každý víkend na Discordě, protože všetkým teda zápasy Barsi a Realu, které fakt je dopyt po nich, tak tu sledujeme. A fakt to je velmi zlé, to je velmi zlé. To musím aj tak jakože přiznat, že jsem se snažil a i snažím vždycky nějakou hledat, že nie som taký emočný fanoušek, že na tom někdy, že fakt OK, jsem se zastal rozhodcov, ale La Liga mi príde ještě horší, jako Premier League. Skutočně. Že když to sleduješ, tak zjistíš, že ty kokosako, to je průser. Že to je průser. Oni tam sice mají tu tú, tú pokročilejšou technologiu, že čiari asi nezabudou narysovat, ale ty rozhodnutia jsou fakt někdy crazy. Fakt crazy. Jinak jsem čítal takovou špekuláciu, že v Premier League by se mali vyjasňovat ty rozhodnutí o další sezóny, tak uvidíme či to bude teda pravda. Hmm. No a máme tu ešte teda jednu tému a to je vlastne kauza Žalinského, ktorý teda bol vylúčený zo súpisky na Ligu majstrov, pretože odmieta podpísať nový kontrakt s Neapolom a podľa všetkého vlastne už pôjde do Interu Miláno. Dalbertis to vlastne okomentoval, že prostě nemali tam nejako miesto, takže to je dôvod. A že vlastně už nebude v ďalšej sezóne súčasťou týmu, tak ho prostě uh, dali preč. Ďalej to komentoval tým, že musia hrať hráči, ktorých vlastně privedli teraz na hostovanie a majú tam nejaké výkupné klauzuly, takže si ich musia nějak očekovať a musí zjistit, či na to mají. Hovoril teda hlavně o Hamedovi Traorem. S tým, že vlastně rovnaký hráč, který přišel na hostovanie s opciou, ale tentokrát v tomto prípade tiež nebol na súpiske, hovorím o Dendokrovi, čiže Dendokra si nemusí očakovať. Traoreho áno, Želinského vlastne ten už nás tak ani nie, ale vlastně nie je tam preto, že, že, by si mohli očakovať iných hráčov, ale Dendokra tam nevošiel, OK. Pozdravujeme de Laurentisa. A ďalej to okomentoval ešte tým, že vlastne je to o investíciách a ne iba o výhrach za každú cenu. A odmítá, že je to vlastně pomsta Želinskému. Uh, no, protože on to nemůže říct do médií, protože by to bylo právně napadnutelný. Minutář Želinského je 80% všech zápasů v základné jedenáctce. Má tam ještě nějaké zranění, čiže v podstatě fakt můžeme povedat, že je to prostě hráč v základné jedenáctky Neapola. To, no, který jde a... hrát s Barcelonou, která je v krize, je porazitelná. Uh -huh. Želenský Patrik s, s někým stavěným pilířem toho týmu uh -huh, uh -huh. a on ho tam nedá. Já to naprosto chápu, já bych udělal to stejný. Vážně? Naprosto tomu rozumím. Kámo, kdyby odešel mimo italskou ligu, OK, týpek jde do Interu. Jako v první řadě je to obrovská chyba Neapole, že ho neprodali a já nechápu, proč tohle v Itálii furt dokola dělají a nikdo se z toho není schopný poučit že si berou hráče s ročním kontraktem a pak se diví, že jim nepodepíšou smlouvu, když jim slíbí, že jo. Prostě buď podepíš smlouvu, nebo odcházíš rok před koncem kontraktu, nazdar. Easy. Ale jako když už se dobrý, jsou, jsou retardi, ale dobrý, dostali se do té situace, OK. Já to naprosto chápu. Uh, Představa, že vím, že týpek je domluvený s Interem Milan, uh, tak prostě, já bych se, samozřejmě, jednak prvně bych se snažil prodat už v tom lednu pokud by to nešlo, tak já bych ho taky nenechal hrát, protože pro mě, pro mě by tohle by byla zrada. A když už chceš udělat tohle, odejdeš zadarmo k rivalovi přímo s tím, že on určitě neřekl před sezónou, nepodepíšu novou smlouvu, chci tady dohrát. To určitě se řešila ta smlouva. Víš, že to nebylo tak, že by už avizoval předem, že, že nechce prodloužit. Ta smlouva se řešila, on nakonec se s nima nedomluvil, domluvil se s Interem. Já to naprosto chápu, já bych ho taky nenechal hrát. Já bych ho opřímně nenechal hrát vůbec už. No, tak já se přiznám, že jak by ho prodali v Januáři, mm -hmm. tak by som chápal. Ale na jedné mm -hmm. straně ho vyhodit do soupisky na Ligu mistrů, nechat ho na soupisku v rámci Série A a bude tam hrávat pravidelně, to mi přijde jako trošku tam, Já si nemyslím, že bude hrát pravidelně. Nebo takhle. Pokud bude hrát pravidelně v sérii, A, tak mi to taky nedává smysl. To absolutně nedává smysl. To vůbec. Ale já neočekávám, že bude hrát pravidelně, protože oni doteďka nevěděli, že se dohodne s někým jiným, Nebo že se dohodne víš s tím no, interem. Možná Budeme to sledovat samozřejmě, jakoby. ale jakože mě by dá, mě, nebo očekávám, že ta minutáž se extrémně sníží, ale jakože brutálně, že prostě nebude hrát. No, že bude je nastupovat to, jenom, když, když nebude jiná možnost. V rámci, například, já tomu nechápem možná v rámci právě Ligy mistrů, protože hráš prostě proti Barceloně, má šanci ju mm. porazit. Mm -hmm. Liga mistrů, OK, bavíme se, že tie prize money a podobně by mohli byť väčšie a stále jsou dobré mm. peniaze za každý mm. postup, naplnenie štadióna match day, televízne práva tak ďalej. Ne Barcelona bude zápas, ktorý prostě budeme aj my sledovat mm. A ty si tam prostě nedáš svojho kľúčového hráča, môžeme povedať, alebo si prostě nějaký stavebný pilier. Mm. No jasne, ale zárove zároveň... k tomu že prostě mm -hmm. ty úspěješ, protože ty Barcelona, to je velká věc, či už jsou v, kríze, bym, v kríze, ne, já, to je to velká to věc Barcelonu a ty ho odstavíš. Jo, ale zároveň tvoje kariéra nebo kariéra toho celého klubu nekončí tenhle rok. A ty potřebuješ ukázat nějakou message. Stejně jako Manchester United ukázal message, že dá za každý blbce 100 milionů, tak je všichni teďka přetahujou a, a do teďka s tím mají problémy. A teď už když přijde United, automaticky tam máš přidášku 20-40 30, 40 milionů navíc. Automaticky. Jenom protože víš, že jsou v tom vedení blbci a že ty peníze prostě dají. A ty tuhle message potřebuješ jako um, A není to jenom jako v tomhle, ale obecně potřebuješ dostat jako nějakou message, že systému nemůže každý dělat, co chce. A De Laurentiis podle mě tímhle dá jasnou message, pokud se s náma nepodepíšeš a, podepíšeš smlouvu s někým jiným někde jinde, tak prostě nebudeš hrát a já bych jako se nedivil, kdyby do konce sezony neodehrál prostě ani minutu třeba. Nebo obecně, nebo dobrý, když bude nějaká krize zranění, OK, ale fakt bych se nedivil uh, tomu. ono nemůže prostě vyřadit ze soupisky ze série A, kvůli právním důvodům, protože by to bylo napadnutelný, by jsou nějaký práva hráčů a takhle, to znamená, ale on přivedl hráče na hostování, nechá ho na soupisce, ale to, že zůstává na soupisce, vůbec nemusí znamenat, že bude hrát. Otázka je, jak to samozřejmě bude. Třeba bude hrát pravidelně a v ten moment to bude úplná píčovina, vůbec to nebude dávat smysl. No, ale bude v momentě... hrát pravidelně v sérii A, tak to nebude dávat absolutně žádný smysl. No, jasně, nebude, ale já já s tím nepočítám. Nebo takhle. Pokud už udělali tohle rozhodnutí, tak logický jakoby pokračování toho by bylo, aby nenastupoval ani v sérii A a nastupovali ty hráči, co přišli na hostování. Ano, to by dávalo smysl. To by, a by okay, bylo i moje řešení. To by bylo moje řešení. Odcházá už na něm nepostavíme budoucnost, tak pojďme si vyskúšať toho Dendunkera, Traorého, nějakého mm -hmm. hráča z akadémie, bla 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 bla. To by som si povedal OK. Že možno utrpíme na výsledku, ale OK, Zelenský chce odísť, tak budeme tu budovat nějakou našu budoucnost, vyskúšame si tých hráčů na hostovaní a potom sa rozhodneme, či ich aktivujeme. Ale já ja už úplne vidím, ako prostě on Zelenského bude dávať a prostě v Lige nebude hrávať. Ale len dodám, že nespomenuli tu ďalšiu vec, že a ten zelinský je prostě profesionál mm -hmm. a maká na těch tréningoch a fakt tomu dává všetko a nemá to na saláme, nie na dovolenke v Saudské Arabii, že mm. no však já už tu nebudem, tak nehrám, alebo že já už mám kontakt v Interi, tak už nehrám tu. Ale keď fakt je profesionál, čo podľa mě by mohl být mm -hmm. a fakt tomu týmu dává všetko, tak já nevím dôvod, důvod, proč by ho nemali dávat hrávať. Já vidím jasný důvod a ten důvod je, že odchází k úhlavnímu revalovi zdarma. A já prostě nechtěl bych, aby kdokoliv z našich hráčů, kdyby věděl, že odchází. A je to ještě úroveň, víš, že je to stejná úroveň, že Neapol Inter plus minus podobná úroveň. Víš, že já bych akceptoval, že nějaký z našich hráčů uh, prostě jako by z United, končí mu smlouva, on se domluví ze City. Já to chápu, protože ten tým je několikanásobně dál a je mi jasné, že tam chce hrát. Ale, tak, ale prostě... Inter je aktuálně daleko lepší v letošní sezóně, ale minulý rok vyhrál s, uh, titul Víže, Neapol. No asne. Víš, jako že Unity vyhráli titul, vole, ještě v minulém století, chápeš, takže tam je to jako úplně propast mezi nimi a City. A... a, já bych pochopil, že půjde třeba do City, protože ten tým je absolutně jako jinde, ale představa, že třeba půjde píše s Tottenhamem, nebo s uh, Chelsea, nebo s někým, kdo je prostě na tom podobně v posledních letech, tak já bych ho kámo taky nech nenechal hrát. Abych nechtěl, aby za nás hrál. Ok. Jakože za mě prostě potřebuje, protože já přemýšlím nad tím do budoucna, že ty nechceš, nechceš dát ten signál, že, hm, tak ty s nás tady zposral úplně, řekl jsi, že podepíšeš novou smlouvu, nakonec jí nepodepsal, i když si nám to slíbil, a jdeš tady k rivalům, to nevadí, tak budeš hrát stejně ten půl rok ještě. No ne, tak dostaneš to vyžrat, tak prostě tvoje chování, nebo to, jak se chováš, tak má nějaké důsledky. To je důsledek toho. si souhlasím na druhé straně, že se na to snažím pozerať uh, Ice curse. Ten úspěch té sezóně, který by mohl být. Já to chápu, chápu. ale jakože podle mě je velký rozdíl, že by to byl Osimhen, tak hraje. Zjevněcky není Osimhen. Je důležitý hráč, hraje pravidelně, souhlasím, není to Osimhen. Není to hráč, na kterém stojí a padá úspěch toho týmu. Je to hráč, který by hrál v základu pravděpodobně, a není to hráč, na kterým to stojí a padá. To je asi rozdíl, že samozřejmě, kdyby se u nás jednalo o Bruna Fernandeše, tak mu upřímně, kdyby šel kamkoliv tak chce, aby hrál každý zápas. Protože na něm to stojí a padá. Pokud se budeme bavit o tom, že by to byl prostě Varan, Dalot, Shaw, um, nevím, Rashford, nebo, víš, prakticky jako, jako vě kdokoliv skoro, kromě, kromě Bruna, tak, no, prakticky, prakticky, kdokoliv kromě Bruna, tak bych nechtěla aby hrál. Bruno nám prostě dokáže vyhrát zápasy sám. Tam je to rozdíl. Ale u ostatních, i ty, co jsou pravidelně v základu, je to show, dalot nebo, nebo ty hráče, co jsem vyjmenoval, tak jasně bylo by to s nimi lepší, ale na nich nestojí a nepadá úspěch toho týmu. A podle mě Zjelinský je v podobné pozici. Mm -hmm. Ne, Nemyslím si, že stojí na Zielinském, jestli porazí Barsu nebo ne. Úplně v pohodě můžou vyhrát bez něj, úplně v pohodě můžou, vyhrát, můžou prohrát s ním. Taky rychle Minian keď, keďke vyhrávat to, že lidé by hrali Želinského. Mm -hmm. A tomu. Mm -hmm. To můžou samozřejmě. Já jenom říkám svůj názor, já určitě. No jasné, no jasné, no jasné. No Můžete se i vy. My už přecházíme teda ale na Hero verziu, kde budeme teda rozoberať těch hráčů, kterým končí kontakty v roku 2025, aby tu nenastaly situace jako s so Pozřeme se ještě potom na nějaké další témy, které se týkají teda Realu Madrid, Manchester United a jakých přestupů a tak dále a tak dále. Plus samozřejmě hlas lidu. <laughs> Ty na to se těším, na to se mega no. <laughs> Já jsem si pár prelistoval těch, uh, to, exponátů do slova a bylo to peklo. Okay. Hm? Tak jo, tak děkujem všem, kdo jste koukali. Uh, určitě na uh, samozřejmě klasicky tam hrajeme for manažera, pokračujeme velký týmy uh, Liverpool, In, Inter... Counter-Strike se hrává, to musím vzpomenout. Real Madrid, nevím, <laughs> Yes, Bayern Mnichov, hraje se tam Counter-Strike a my hrajeme s klukama ještě menší týmy, co máme kariéru, já mám Fulham, kluci mají Nottingham, Brentford a Everton a plus se tam hraje ještě kariéra v manažeru za, za Crystal Palace, kde hrajeme jako každý zvlášť, tady to jsou online kariéry. Takže, takže tak a kluci ještě hrajou nějaký ty svoje kariéry jako společně v tom manažerovi. Yes. Točí, točí automaty, se tady ještě píše v chatu společně yes. Točí ve stylu, na stylu, Takže, takže doporučujem uh, Discord, uh, hero, hero, fotbal netradičně. Uh, připojíte se, uh, potom doražte na Discord a tady se dějou všechny věci. Uh, tam to je. A, a dokonce teďka se mluvil o nějakém uh, fotbálku, ne v létě, že by měl být. To yes, mi včera říkali yes, kluci, yes, nějaký yes. fotbalek Češi proti Slovákům prej, tak, tak uvidíme. Uvidíme, jak i tohle dopadne, takže nějaký asi letní sraz pravděpodobně. Takže Boži tak, moj. takže budeme rádi, když se připojíte, vidíme se s váma, s tím, kdo ne, tak se s váma vidíme tenhle týden ještě nějak asi, nevím, v sobotu na YouTube. Tak zatím ahoj. Čau tě. Jak třeba, kámo, se bavíme o McTominayově. Kámo, ti říká, McTominay půjde do menšího týmu, bude hrát desítku a bude brutální. To je jeden scénář. A nebo půjde do menšího týmu, bude hrát osmičku nebo šestku a bude tragický a nebude hrát vůbec. A oba dva scénáře jsou úplně stejně reální. Ty si že reálně představit, že by trend za těchto okolností odešel? Teraz? 25. -ke, silná pozice v týme. A proč jako, proč, jako, jako, proč ne? Nebo jakože. No já, já, já neříkám, že bych chtěl na sílu odejít. Já říkám, přijde nějaký velký tým. Zároveň za tebe nebude muset platit prachy, protože ty to by bude končit smlouva. Kámo, a proč by nemohl přijít reálně? No mohl, mohl, Chce mít náhradu a... za Karvachola. Ančelo ty prostě z těch hráčů robí něco víc. Jo, za, za, mě, nebo obecně z toho týmu jako celku. Pr kámo, představ, víš co, easy, představ si Vaskéze a dej ho do nějakého jiného týmu. Kámo, po pár zápasech by ho posadil, že je špatný. Nebo dej Karvachala mm -hmm. na stopero. De dej, stoperskou dvojici Karvachal na čo? Kde se tyhle, tahle dvojice udrží? Jakože, že by si řekl, ty pičuji za pět zápasů budou, budou super. A řekneš si, ty pičo, to je stoperská dvojice, kterou si hrát. Karvachal na co v žádným velkým týmu nehrál, nehrál jakože stoperská dvojice, víš co.